Dlouho jsme si lámali hlavu tím, čím vás dneska oslníme. Ano, leda tak baterkou. Zase to za nás vyřešil autor. Přišel opět s geniální myšlenkou. S geniální myšlenkou. Řekl nám, chlapci, snažte se, koukejte se vytáhnout, hledejte. Přátelé, takový nápad, taková myšlenka se rodí skutečně jednou za 100 let. Ohledu tak, chlapci. No a tak jsme hledali. Hledali, až nám ho našli. Prostý, upřímný, pracovitý, v kolektivu dost neoblíbený. A nám bylo hned jasné, že je to on. Náš František Šembera. Františku, pojďte dál. Františku, pojďte. Nechajte se, jestli chcete. Tak teda, vemte místo tady. Františku, my víme o vás, že se zabýváte lepením českých hradů. Vidím, že se sebou dokonce přinesl i své dílo. Můžete říct, co to je za hrad? To budou trosky. No ne, no tak trosky, to budete. Budete se Karlštyn, postavit ho Karel IV. Deštil, aby mohl vzpůj to přemýšlit. Ano, Františku, to je skutečně filigranská prácička. Já se třeba dívám na tuhle tu věžičku, to musí dát strašnou práci. Františku, řekněte nám něco o svém koníčku. No. Já tož to bylo tak. Jednou jsem šil okolo papírnictví a za výkladem vidím takový deske. A v nich takový krásný hrady. No tak jsem se na tu chvíli díval a říkám si, sakra, to je pěkný, teď je to historie. No a tak jsem ještě trochu chodil okolo a špekuloval, drahý to nebylo, tak si říkám, safra, to by chtělo slepit. Ano, ale Františko, přesto to no, musí dát strašnou práci přece. No tož, práce to dá, no dnes podívejte, ty věžečky, ty vokoze, cimbuři, hradby, cimbuři a to všecko. No ale dáš... I stromeček tam. No, no. Tak. A když to dáte dohromady, tak je to jak živý. Mm-hmm. Jenom je mě moc léto, že jsem nedostal koupit ten Bózov. To jako líto? No jako... Líto, no, aha, no, tož tak, jo, Bózov, tož tak. Bózov, no. No. To nás taky mrzí, ale mě by tedy zajímalo, jak dlouho jste to lepil, rok, dva? A je, to je práce velká. To jsou hodiny, dny a noce, to není jenom tak. I v noci? A někde se už byl tak dopalený, že jsem s ním chtěl praštět. Ale nedalo mi to, víte, já jsem taková natura, když já si něco omano, tak já to musím odělat. Počkejte, Františku, jak o... Jako omíním, jo? Jako umíním, takhle. Umíním, umíním, ve Čechy říkáte omíním, no, já nás se omanu. Ano. To, a to už, počkej. A... Prosím, no. To prosím, jistě. A já jsem... Jistě, můžeme si tykat, samozřejmě. No. To ne, tak jistě. Tak je to jde. To už takhle, já bych si zeptal Františku. A počkej, jistě, no. Já když si něco omano, tak to také odělám. Víte, já jsem taková tvrdá hanácká paleca. Ano. A co na to vaše rodinka? No, rodinka, no tak všetci pomáhali. Je, já, jak? Mama pomáhala, snacha, sen, vnučky. A ten malý Víteček pomáhal. No, ale jsme všetci olepení, jsme polepení prasky. Těžký se to dalo důležit. To je úžasný. Ale Františku, já myslím, že zatleskáme hradu. My, když jsme byli u vás v Olomouci, tak jste projevil jedno takové velké přání, pamatujete se? A tož, Báťo, chtěl jsem vidět toho mládka živýho, jak ho vydávám v televizi. No tak my ho tady máme, my tady máme živýho mládka. Jo, Ivane, prosím tě, přiveď ho. My vám to vaše přání splníme. Ano. Ivan Mládek, František. Já vás pěkně pozdravuju a jsem rád, že vás vidím. Já vás taky. A když tak vás vám měl bych vám takovou velkou prosbu. Ano. Víte, když vás tak vydávám v té televize, jak říkáte hezký vaše blbovínky, tak si myslím, safra, že on si to všechno vymýšlí. Ano, tak. No, ale víte, já bych chtěl slyšet od vás jedno historko,
která se opravdu stala a kterou jste si nevymyslel. Jo, takhle. No tak, ty skutečné historky jsou většinou takový trošku nezáživný, musí se vylepšit, ale já znám jednu takovou skutečnou, která se stala našemu tubistovi Václavu Dědinovi, který za chvíličku přijde, bude se mnou zpívat druhý hlas. Václav Dědina je, proč se mu to stalo, on je šeroslepý, zrovna tak jako já mám taky tu vadu, my třeba, když je takhle trochu šero nebo přítmí, tak už hrozně špatně vidíme, když třeba spolu někam jdeme, tak na sebe narážíme pořád. No já vás třeba, paní, vůbec nevidím, já vidím jenom čmouhu takovou, jo? Ale pěknou čmouhu. A ta ošklivá čmouha vedle, to je manžel, že jo? Je to manžel, jsem, prosím. Jo, sestra. No a Václav Dědina díky své šarosliposti prožil následující příhodu. Šli po jednom parku v Praze takhle na večer, to bylo, už bylo šero, a chyt tam nějaký děvče, chvíli ho honil po parku, nakonec ho chytil a chtěl mu dát hubičku, ale to děvče se bránilo, že škrabalo, kousalo, kopalo, a když promluvilo, tak Václav zjistil, že je to metař. Ale to zase musím uznat. Tak mě to zjistil okamžitě, samozřejmě pustil, že omluvil se mu, vrátil mu koště trenýrky a nechal ho jít svou cestou, no. Takže, no a... Pane Mládek, mně se zdá, že mě zase táháte za půl. Ne, zase netáhám. No a já bych, než přijde Václav Dědina, měl o něm taky říct něco hezkýho. Václav Dědina, než přišel do naš... To je Václav Dědina. Václav Dědina, než přišel do naší skupiny, tak pracoval jako vynálezce v jednom výzkumném ústavě, má za sebou mnoho hezkých vynálezů, vynalezl například antisaunu. Princip jeho antisauny spočívá v tom, že jste několik hodin v mrazáku, potom skočíte do vařícího voleje. Václav Dědina, když byl na vojně, vynalezl elektrický samopal. Elektrické samopaly by byly tiché, že bezhlučné, neznečišťovaly by ovzduší, ale měli by tu nevýhodu, že by s těmito samopaly mohli vojáci postupovat na nepřítel jenom do určité vzdálenosti, že jinak by si vytáhli zástrčku z zásuvky. Samozřejmě rozvědčíci, že průzkumníci, kteří musí dále až do týlu nepřítele, tak ti by měli samozřejmě prodlužovačky. Václav Dědina vynalezl výchovné trestné píchačky, které po 6. hodině raní dávají na páce už ráno 380 V. Václav Dědina vynalez pro účtaře, pro účetní evidenci, podle známého účtu má dát ti dál nový účet, ukradli nám. Václav Dědina vynalezl nedávno, se před měsícem vynalezl úplně nejnovější typ škodovky, která do zatáčky přešlapuje. Václav Dědina vynalezl, pro mě to bylo hodně hezký, nový účes, jako je známý účes pěšinka, tak pro mě vynalezl náměstíčko. No a vážení přátelé, tady Václav Dědina zavádí od jak živa do vynálezectví také humor. K jeho nejvtipnějším výrokům patří, že bratři Ruchadlové vynalezli veverku. Tak to bylo pár slov tady o Václavu Dědinovi a myslím, že bychom teďka už mohli zahrát tu písničku tady pro Františka Šemberu. Pozor! Františku, nezvedte se, jste strašný trapas. Tady třeba ten stromeček by možná ještě... Zás nezvedte se, Františku. To se prostě náhoda, no. Dej to radši na stromě. Hovoří autor. Šembere. Za vaši dosavadní činnost vám předáváme hodnotnou cenu. Je to dosud neslepený hrad. Bouzov. To bylo dobrý. Který čeká na vaše tvořivé, uleptané ruce.
Šembera, lepte. Františku, lepte. Bodo. Františku, lepte. Bodo, bodo. Františku, lepte. Ještě jednou Šembera, lepte. Šembera. Teď nelepte. Vy už lepíte, Šembera. Co jsem tě spatřil, věř mi, že žiju jen v stavu bez tíže. I ve spaní se mi zdá, že létám. Dneska jsem jako vyměněn, ze všeho kolem vnímám jen, že tvé jméno stále do všech svých let vplétám. Klaudie. Tiberius, Claudius, Drusus, Germanicus. Claudie, si zámek a já kastelán. Já jsem republikán, milý Caligulo. Má duše je rozervaná na dranc, potácím se stěží, držím balans. Claudie, někdo mě zabije. Mordie, měl bych ho varovat. A teď nevím, jestli je to Drusus nebo Labus. Stále jsem sbírkou nejistot. Claudie. Snažím se najít pevný bod. A zatím mě tlačí malé boty. Kde jsou ty časy, kdy jsem přeskakoval ploty, strýčku Claudie? Někdo tě asi zabije. Na zvony chtěl bych vyzvánět, ať se to doví celý svět. Pro Mesalínu srdcem svým jen tepu. Já chtěl bych si vás naklonit, slunce svým leskem zaclonit, jenom kvůli vám teď věnuji se stepu. Nevěděl jsem, že se umí po tomhle světě tak lehce pohybovat. Obličej mu září, zrovna se zdal bohem. Ale tuším, že něco přijde. Claudie, stále jsem sbírkou nejistot. Strýčku Claudie, snažím se najít pevný bod. A zatím mě tlačí malé boty. Kde jsou ty časy, kdy jsem přeskakoval ploty? Claudie. Co by tomu řekla babička Lívie? Mně se to zdá nepochopitelné, jak se ty lidi pořád berou a zase se rozvádějí a zase berou a zase staví hnízdečko a pak zase bum a zase nic. Já to nechápu. No tak, Karle, každý má manželství takový, jaký se ho udělá. Například moje žena. Jo, Renátko, nazdar. Jo, a propo, dívá se vaše žena taky teď na televizi? Já nevím, snad jo. No tak moje žena ví, koho si vzala, že jo? My před sebou nic nezakrýváme, nemáme před sebou žádný tajemství, žádný tajnosti. Každý z nás si dělá, co chce, a tak to má být, že jo? Když třeba já mám dívku, no tak mi ji přeje. A obráceně. Ale takovýhle manželství nikam nevede.
Ale to byste se divil, Čoča, nebuďte najednou takový moralista. Já vás znám taky úplně jinýho, jen se nebojte. Jaký moralista? Já jsem pořád takovejhle stejný. No, doma, doma. A na těch zájezdech, já to znám. Co na zájezdech? No, neříkejte mi, Karle, že jste na těch zájezdech svatej. Já to vím, jak to chodí. No, nechte toho, jo. Já jsem šťastně ženatý. Podívejte, já, jako každý námořník má v přístavu svou, tak vy tam a tam a tam tam. Já vím, šťastně ženatý, to jsou ty nejhorší. Jak se člověk jako vy utrhne ze řetězu, no to nevíte, kdy přestat. To lítá, co pak já, jako pro mě je to normální, ale vy jako... Taková tichá voda, furt jako pš, a na těch zájezdech, no to jste jak vyměněný. Tohle a Bohem, Grand, poroučíte rundy. Počkej, a točíte se. Počkej, no, já, co to plácáte, teď já si jdu po koncertu lehnout, ulehnu v hotelu a spím. Vy? No. Vy byste zabil muzikanta, který by to s váma netáhl až do rána. Budete povídat, já to znám, to se jde do hotelu, jo. Nejdřív kavárna, restaurace, pak dolů a pak nahoru. A všechno to cáláte vy, všude vás plno a děvčata kolem vás a potom na stůl a kankán a já se vám stejně divím, jak to dokážete, že máte tu ženskou hned na pokoji. To umí málo kdo, to neznám takový dostat. Nevěřte mu lidi, tak ne, podívejte se, mě žena zabalí prádlo, termosku s čajem. No, já to mám. Šišku turistického salámu. Jo, turistického. No, to by vás ty vaše krasavice hnali s tím turistickým. To byste šel s tím turistickým. Jaký krasavice, prosím? No, v půl třetí to jsou všechno krasavice. A pak to začne a jede. A to je kaviár a šampáňo. Víte, vaše specialita. Vždycky objednává bílej medvěd, jo. Sekt s vodkou, no to položí každou. Počkejte, já třeba my s Jirkou Brabcem, jo, po koncertě ulehneme a čteme si. No, Brabec, to je taky pěkný ptáček. On mu vozí vždycky na ty zájezdy ten druhej, ten sexy kufr, jo. Tam mají video, kazeťák, aby byla náladička, když na to přijde. To bylo v Brně, v Kontíku. Vždyť já jsem... Ne, v Grandu. Vždyť vy jste s náma nikdy nebyl, co to plácáte? Na dvou šňůrách jsem byl. Flora Olomouc a brněnský veletry. Vy mě budete... No, to byly pro vás hlavně veletry. To jste jen trhal a trhal. A pak se přece šlo k vám na pokoj. To si vzpomínáte? Šlo se k němu na pokoj. A jak se tam propasíroval tu ženskou fotbalovou jedenáctku. To bylo půlnoční překvapení. To se rozrazily dveře od koupelny, on se šel převlíknout. A měl na sobě takovej černo-červeno-bílej čínský kaftan. No, stělesnění Kama Sutry, mám řekl. Ale sexy, takový ohnivý vzory to mělo takhle. Dračí hlavy, tady takový kosočtverce, jo. Nahoře rozhalený, aby bylo vidět ty mužný plece. A dole mu to zas krásně krylo ty jeho nohy. No, u koho šijete, Karle? U koho šijete, se ptám? U Adama. No, to se dalo čekat. Počkejte, jak a to potom, myslíte? Potom bylo čoromoro, jo. To pokračovalo potom, atmosféra, jo. Orientální muzika, to vy uvidíte. Rumba koulek. Tu si vždycky děláme z jeho termosky, jo. On jak přijede na zájezd, tak vylije ten čaj a kapela si tam schovává snubní prstínky. Ne, lidi, nevěřte mu ani slovo. Teď to je vymyšlený, to je všecko ve scénáři. Podívejte se, strana 3 a Vimr hovoří, teď já jsem normální prostý zpěvák, který si vydělává po koncerte. No jistě, no jak by to mohl jinak táhnout všechno, když to taky jsou výdaje, že to vyčerpá člověka po všech stránkách. No, já vím, proč je doma takový klidnej. On sbírá síly a šetří prachy na další šňůru. Aby zas ty hotely mohly praskat ve švech. No co myslíte, že tady, když se jede točit do Tábora, tak bydlíme v Palcátu. No co tam, Karel? No ve vinárně v Palcátu, to je porád hr na ně. Jo? To
neexistuje takový přídolu, aby mu někdo řekl, prosím vás, pane, tady je obsazeno, každý ho odstrčí. Teďka přelítne ten lokál takhle pohledem a vidí, kdo s kým asi může být volný a tamhle ta a už má tu v oběť, takhle chytne a bílej medvěd do něj. A bílej medvěd, a bílej tak, a nahoru. Teď mě nakop, mám pravdu. Karle, já vám sválně předvedu, jak vypadá takový návrat ze šňůry do manželství, kde to klape. Ne to vaše pokrytecký takový, jak přijdete s tím kufříkem, kde jsou ty vaše přečtený knihy. Já prostě zazvoním, otevře Renátka, že jo? Jiříčku, už ses vrátil a utratil si všechno, co jsem ti dala. Všechny věděla, co jsem neutratil, protože Karel to všechno zatáhl. Všechno to cálal a teďka zlatý řadě, když mám nějakou dívku s sebou, tak se seznámně, že jo, pojďte dál, odložte si takhle, kde budete spát, tohle. A vždycky Renátka po mně chce půlku šišky toho turistického. To mě vždycky Karel odkrojí, taky než se vrátí, jako aby doma ukázal tu druhou půlku, jako že to jí. Jo. Karle, já jsem zapomněl, čeká tam na vás Markétka vzadu. Jaká Markétka? To jsem, no Markétka, no jak jste se domlouvali? Já jsem se s nikým nedomlouval. Domlouvali jste se na večer. Hele, počkejte, to už přeháníte, tohle není ve scénáři, jo? To si vymýšlíte tohleto. Pardon, no tak Karlíčku, kde seš? My tam dole na tebe čekáme a ty zatím... Tak přijď, my to zatím objednáme, jo? Já kecám, to já si vymýšlím. Tak tohle skutečně není ve scénáři. Teda, Karle, mně se na vás líbí, že na těch zájezdech je z vás ten pravý divoch. A já si myslím, že mu všichni zatleskáme. Co si to broukáte? Vy se nepamatujete? Jo, vy myslíte... Ps, zahalme se do roušky vzpomínky. Já byla tenkrát tak dlouho sama. A já jsem se vrátil z uměleckého turné. Konečně doma. Po dlouhé době jsem dvakrát zaťukal na dveře. Třikrát. Máš pravdu, třikrát. To už bude rok. Co jsi mi z vlaku mával a teď najednou krůček přede mnou. Trochu vázne hlas. To se někdy stává. Taky hned co říct. Povídá se, že máš nějakýho chlapa. Slova jen nic víc. A ty se ptáš, co já? Jsem zdráva, jak se mám? No žijem, jak se dá. Mámo, to je pro ty bony, ale za šestku. Znáš to přece sám. Aha, takže po pětinu. Táhlo tě to sem. Další z řádky frází. Ať vzdále nastavil, vlastně si tu byl. Párkrát také psal jsi, jak ti hrozně scházím. Brzy však já vím, mířil se s tím. A ty se ptáš, co já a jak mi měla být, když ten, kdo zůstat má, ráčil odejít. To člověk nechce spát, jíst mu nechutná, že mu okurku. Ptá se. Co já? Co ty o tom víš? Jak rok zvolna mí? Jak se dlouží stín? Svátky bez hostin. Co ty víš a znáš, jak se hořkost míjí, do čtyř holých zní,
tři moc. A ty se ptáš, co já? Jak jen se neustát? Je pozdě, jak se zdá. Tenkrát se směl ptát. Jak rozumět ti mám? Jak chápat slova tvá? Snad taky byl jsi sám. Ach, ty se ptáš, co já? Už to bude rok. Tak tě tedy vítám. Vidět jsi mě chtěl? No a teď? Zas abych šel, co? Já tě nezvu dál. Co když někdo svítám? Někdo? Co já vím? Možná i tvůj syn. A ty se ptáš, co já? A ty se ptáš, co já? A ty se ptáš, co já? Se budete chtít někdy seznámit s dámou, zahvízdejte. Tak jako slunečnice tlačí, mém otáčí za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Ach, ty jsi úžasná. Dávno vím. Kupa, ty kaktus, mám tak rád, je to můj zelený kamarád. Jsem díka rytmem posedlá, to jistě nemoc bude zlá. Já lékaře však nehledám, mám to dávno zlá. Už viděl jsem. Nemám už skoro kam bych se měl dát. Ze všeho nejlíp se vede na Beale Street. Haló, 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 jsi to ty, drahoušku? Kde je moje máma? Pavlíno. Oh, yeah, yeah, but...
krále bavný, no toť tak zábavné. V líčku kvetou ti růže a ohněm pládi rec, půsta tvá ti může tě, že anděl závidět, to smíš líbat bavný, no on věď a pak ty. Máte oči jako malé dítě, když vidí ohníček. Ještě vám to nikdo neřekl? Ne, to mě ještě nikdo neřekl. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý být, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den snad pro úsměv vám se život změní v sen, ten den, když štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas, jen dnešek uchopit, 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 uchopit. Chci vám něco říct. Tolik let to nosím na jazyku a teď mi to vypadlo. Z hlavy. No. Co jsem to jen chtěl. Jo, už to mám. Skončili jsme. Jasná zpráva. Snad jsem to zaviděl já. Tak už běžte. Běžte. Chci tady být jenom já, jenom já. Co to tu vyvádíš, ty starý kozle? Rozpustil jsem olympik, Bob. Co to, co jsi rozpustil? Olympik. No, to já znám. Ty pěkný sajraj, co mi děláš šťávy. Hele, zich, poprus. Nazdar. Kluci, co to tady povídáte, co? Je. Ale tady starý Janda. Rozpustil prý olympii. Co je, jo? Co tě to provedli? Jisičáci. Co? Už jsem na ně starý. Jo? Chodí hrát teď. S kým? S Hermanovou. A jo, Luba, a to je koť, to je holka. Ta prý včera vyprodala tu Lucernu. Já ji mám. Co? Tvoj. Jo, tady je. Tady je. No. Laufer, proutík. Je, to je Pepík. Ahoj, Pepo. Slyšeli jste to? Janda Bry. Rozpustil olympik. Co to? Co já rozpustil? Kdo ti to poudal, tohleto, nebo co? Petr Janu. Jo? Jo? Tady si to povídali vámi. Samoobsluze. Jo. Ale co teď budeme dělat? Budeme dělat. Čítám tomu vratký krok na oku modrej rám. Takhle mě jsem odtá, takhle malej pán. Vypůj do mě bouchal jako na tým pán. Jen tak, bez důvodu jen tak. Stepoval tu jako vzteklej rak. Já ho spal, tak mi dal na frak.
chlebo dvou kůrkám. Číkol tátam můj a tátam můj a tátam můj. Já vím a znám to jistě, je bezpočet písní honosnější, jenže ty nepozvednou, mou duši nepozvednou. Půlka sálu je moje, a půlka je tvá, a tamhle ten stůl se volej zdá, tak to samé patří ti sálu a půl. Nezapíme sem dole, ani když máme úzký stůl. Můžeš mi košem dát, a můžeš jít pryč, a můžeš mi ukrást a od auta klíč, a můžeš mi dát, já to dávno znám, sandály se ale čistím sám, tak pozor, patří ti sálu a půl. Tutti frutti sono sfrutti, a tutti frutti sono sfrutti, tutti frutti sono sfrutti, tutti frutti sono sfrutti, tutti frutti sono sfrutti. Wow, wow, bab, lu, bab, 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 bab. Chini, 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 non mi chini, obbliga. Chini, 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 chini. Chini, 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 non mi chini, obbliga. Chini, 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 chini. Ještě malo chvíli a rock and roll vám zaspívám. Tu náladu k tanci mám, když rock and roll band 4 počítá. Ta dívka go go, co jí znám, má už dost, to jí vyčítám. Dělej repita, zpívej repita, jenom repita, a kroky jako rock, dělej repita, rock and roll. Pa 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 pa. Přátelé, došlo zde k takové trapné záležitosti, těžko se mi o tom hovoří, ale asi jste si všimli, že jsme od zahraniční zpěvačky dostali takovéto dary. Každý dostal po 10 pomerančích, několik banánů. Já dostal o jeden teda víc než Jirka, ale stala se taková věc, že Jirka teď v šatně zjistil, že mu jeden pomeranč chybí. A nemáš je v kapse někde, nebo? No nemám, no já si chcem to počítat. Zkrátka asi takhle. Nesněc ho? Ne, taky ne. No. Podívejte se, my to... Nakonec jsme dospělí lidé, nebudeme z toho vyvozovat žádné závěry. Vyřešíme si to po svém, zde, tady, asi tímhle způsobem. Podívejte se, my sem dáme tuhle síťovku, kde chybí ten pomeranč. Paní, já vám důvěřuji, takže... Proto jsem tu síťovku pokládám. Prosím vás, až řeknu teď, zhasneme. A já bych poprosil toho dotyčného, který si pomeranč vypůjčil, nechť ho tam laskavě vrátí. Tak tedy prosím, tmu, teď! Ne, ještě, ne! No co, no? Tak to je konec. Tak už jdeme na finále a poslední to jistí. To všechno se chystá spoust lidí, a najednou už jen pár taktů se zpívá. Až tlak nastane v sále a bude tu loučení. Nejdem domů zkroušení, a lepší náda, ať po nás tu zbývá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí zpívá.
hlasem i bez. A ženy a cen se líbili všem. A když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za střídem a možná i kouzelní. Kampa. Co to máte? Co jsme dostali od zahraniční zpěvačky? Pomeranče. Vidíte, jak vás mají lidi rádi. Tak šup a pracovat. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem, se líbili všem. A když jste se chvíli smáli, se chválí i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za stříjem a možná i kouzelník, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. Co to je toto?